tam šupak? Jej, nožičku, prasátko, holky, šupak je tam, šupak, šupak je to šupak, je šupak, vaj si šupáka, ale. Celý je tam prasátko! Prasátko! Nemůže, no! Počkej, já ji tam pověsím na to! Pojď, hele, vem si šupáka! Šupák je tam, jo! Je tam šupák, jo! Je tam šupák! Šupák je tam, vem si šupáka! Vem si šupáka! Vem si ho! Jo! Ty vole! Je tam prasátko, hodná holka! Cílko, pojď si prasátko, pojď sem. Vem si šupáka!